čas zkusit to v Londýně. Jdem na to. Tak pojďme na to. Takže ani tady není. Londýn je velký. Myslím, že jednou to nestačí. Já bych to zkusil ještě jednou. Pojď. Dneska jsme na Tower Bridge. Uvidíme, jestli třeba ho nenajdeme na mostě. Pod náma je voda, má takový dobrý směr kam padat, tak schválně pojďme. Jestli tam něco bude. Koukám. Čisto prázdno. Neusadilo se tu. Musíme jít dál. Tak pojď. Tak dneska se podíváme na Eiffelovce, tak pojďte. No, smrdí to dobře, no. Ale ani tady není. Tak jsme dneska v Amsterdamu. Tady se všude chrastá pivo, kůlí tráva. Já jsem dostal certifikát za to, jak umím točit pivo. Uvidíme, jestli dostanu i nějaký certifikát za hulení. Každopádně jsme v muzeu Heinekenu. No a vyzkoušíme, jestli tady třeba není. Uvidíme. Ani tady není. Kijk eens, oh ja. Als je zo een foto maakt, zit het rieten nog bij. Oh ja, dat is gaaf. En ze zit daar op de... Tak zkoumáme holandský záchody na vodě. Jdem se na to mrknout. Ja, er zit riet nog voor. No, ale ani tady nic nepadá. Tak musíme dál. Yeah.